Pojedeme na zkušební jízdu z Břeclavi přes Otrokovice do Přerova. Stanice Břeclav je z dob, jak vypadala v roce 2003. Tak. Máme vjezd. Směr. A ještě zvednout chlepe to taky. Je nápad. Tak. Historická lávka, která už neexistuje, tam ty budovy už jsou taky zbouraný. Tam je autobusový nádraží současně. Tak tady je 40, aby jsme ho nepřekročili.
Vlaska, Nová Ves. Tady je oblouk jenom na 150. Tam se jde zpomalit. Následně je absolutně rovinka se zelením až do Bzenec Přívoz. Škoda, že to tady postavili na 200, asi to nešlo kvůli přejezdům. My je máme hlídaný, tak to zkusíme. Jak by to vypadalo, kdyby se tady jezdilo 200. Ještě, ještě to zkusíme, co z toho vytáhneme.
toalet. Po pár kilometrech bude následovat oblouk. Přínos, akorát nám to vyšlo na těch 160, to spadlo samotíží v tom oblouku. Moravský písek. Opět následuje absolutně rovina až do zastávky Skutí hněv před Napajdlou. Tak to trošku polechtáme. Přijezdy nám doufám vydají.
A na konec je zde opět stahovačka, ten směně napájecí soustava, vystřídavě na stejnosměrnou. Ten jsme projekt situačnosti. Tak přepneme se na stejnosměrný systém. Vyměně. Vyrač. Následuje stanice Staré město Uherského hradiště. Tady máme pobyt. Staré město, jdeme na. Thank you.
akce. Poslední 200. Jde na 160, takže už začíná obout. Padesátka, dá na stvrdě 120. Nevím, jak se nám to tady. Parovody, to by poklad, parovody skládat, to bylo za trest. Jste byli Otrokovice.
Ne, kdo se povoluje to? Je Tlumačov. Z Tlumačova do Přerova to ještě nemám hotový. Zatím to vypadá jak po třetí světové válce. Jenom holé louky a skoro žádná zástavba. Mám na to ještě dva týdny. Jsem ještě dneska pokládal tento den.
Kulín. To bude asi nejvíc práce se zástavbou. Je trať na Kroměříž a to je tím. Blížíme se do Přerova. Zpomalovat na 100. Končí koridor.
Přerov je taky ještě původní před modernizací. Aby se zachovala historie. Thank you.